dnes startuje novou kampaň Velká výzva, která má pomoci prosadit nový zákon, který závazně stanoví, že Česká republika bude snižovat emise skleníkových plynů o 2% ročně. To znamená rok po roku. Nastartuje tak velké investice do zelených inovací, které pomohou rozhýbat taková odvětví jako zateplování domů, čistou energii, lepší, pohodlnější veřejnou dopravu